No tak to jsem opravdu zvědav, co mi padne. Uvidíme. Nový agent? Nebo nějaký obleček? Jsem opravdu zvědav. A legendárka? No ovšem. Tak co v ní máme? Aha, pana Lyona. No, čekal jsem Nock, čekal jsem někoho jiného, než je Lion, ale vy jste mi často doporučovali tady tohohle operátora. Dokonce mám pocit, že i Matyáš Břeský mi říkal, že s ním dost majní, že to je jeden jeho z hlavních operátorů, se kterým tryhardí, no tak uvidíme, jak se mi povede s tímhle novým operátorem.